Přátelé, vítám vás opět u dalšího dílu vázání. Dneska si navážeme moji oblíbenou mušku, je to moké provedení mušky Zulu Fluo Yellow. Budeme k tomu potřebovat Dryfly Hawks BLSS velikost 14. Budeme to vázat mikrobuko nití v barvě 09. Jako tip použijeme IP neboli Eight End Point 121 fluo žlutou. Dále si připravíme stříbrný deátek, Natural Dubbing Silk v barvě 23, což je pařížská modrá, černého kohouta nebo slepičku a na závěr Tinted UV Reflective 14 Hotfire Orange. Takže jdeme na to, upneme si háček do svěráku. Přivážu si bobinu z nití MBT09, což je tmavě hnědá. Odstřihnu přebytek. Tak. Nyní si nachystám IP v barvě 121 fluo žlutá. Tak, nyní se vrátím k očku, přivážu si vlastně ten tip. Zase od očka směrem dozadu, tím pádem si tvořím to konusové těličko. Tak, odstřihnu si ten tak. Tak, přivážu stříbrný diátek. Tak, opět přivazuju ze předu dozadu. Tak, nyní si nachystám dubbing z přírodního hedvábí, barvě 23, což je ta pařížská modř. Nadabuju na nit. Tak, vytvořím si těličko. Tak, nechávám si zhruba 2 mm prostoru za očkem. Nyní kroužkujeme do protisměru drátkem, poměrně nahusto. Tak, zajistíme drátek. Odstřihneme přebytek. Nyní přečísneme kartáčkem. Tak, vyberu si pírko na nožičky, beru to z černého kohouta. Tak, přivážu. Tak, odstřihnu si přebytek pírka. Tak, pírko uchopím do skřipce a vytvořím nožičky. Na druhou rukou si to stěsávám dozadu směrem. Tak, děláme tady poměrně nahusto. Tak, zajistím. Odstřihnu.
Tak stáhnu si to dozadu, vytvořím malou hlavičku, udělám ztracený uzlík. Odstřihnu si hnědou nit. Zakápnu hlavičkovým lakem a celou tu hlavičku převážu pár oviny nití, která je UV reflektivní, je to Tinted UV reflektivě v barvě 14. Udělám 3-4 oviny, odstřihnu si vlastně ten přebytek té nitě, dotvořím si hlavičku a udělám ztracený uzel. Znovu zakápnu a muška je hotová.